Pokud člověk nestratí střechu nad hlavou, nemusí o existenci azylových domů ani vědět. Přesto azylový dům ve Strakonicích pomáhá lidem v krajní nouzi už 15 let. Azylovém domě, jehož zřizovatelem je město Strakonice, mají uživatelé k dispozici 10 jednopokojových buněk s kuchyňským koutem a sociálním zařízením. V současné době je dům plně obsazen. Útočiště na nezbytně nutnou dobu zde nalézá asi 30 lidí. Důvody proč jsou různé. Někteří podlehli drogám nebo přišli o vlastní byt kvůli dluhům. Sociální pracovnice tohoto městského zařízení proto mají další důležité poslání. Vrátit lidi zpátky do života, aby až opustí brány azylového domu, se mohli zařadit úplně do normálního běžného života, aby byli finančně gramotní, naučit je hospodařit, naučit je platit nájem a tak dále. Zákonem v azylovém domě je domácí řád. Mimo jiné je v něm kladen důraz na péči o dítě, hygienu a pořádek nebo na dodržování denního i nočního režimu. Zakotvena je v něm taky úhrada za bydlení předem. Kdo s tím má problém, nemůže v azylovém domě zůstat. I tak ale bývají pobyty v takových domech omezeny na dobu jednoho roku. Tomu však sociální pracovnice ve Strakonicích nejsou příliš nakloněny. Lidi, kteří azylové domy často střídají, nazývají tuláky po hvězdách. A ti své špatné návyky jen velmi těžko mění. Jenom v Jihočeském kraji je podobných zařízení asi 20. Již třetím rokem žije ve strakonickém azylovém domě Jan Farkaš se svojí družkou Janou a 4 dětmi. Do dluhové pasti spadli kvůli drogám, ale od svého dna se už odrazili. Azylový dům jsme museli vyhledat v nouzi u krajních, v těch, že jsme se ocitli svojí vlastní hloupostí tady. Nevážili jsme si vlastně toho, co jsme měli a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Podle sociálních pracovnic azylového domu tato dvojice po celou dobu pobytu ani jednou neporušila domovní řád. Zbytečně si neříká teda, že by se musí učit a stále se učí, hlavně svýma vlastníma chybama. A to tak, že člověk se snaží, že? Snaží se prostě to nějak překopat, učí vlastně i dětem, protože ty jsou na tom nejvíc vlastně bytý vůči vlastně našich chybou. Jo. Ani by si nedivil, že by nám to potom jednoho dne taky vyčetli. Bohužel strakonický azylový dům může využívat pouze 2 patra v nájemní bytovce. Přízemí obývají jiní nájemníci, kteří si na pořádek příliš nepotrpí. Proto o azylovém domě, postaveném na zelené louce, sní nejen představitelé města a sociální pracovnice, ale taky uživatelé azylového domu v ulici Budovatelská. Azylový dům by měl vypadat tak, že by měl být samozřejmě na 100% samostatný. Vůči nějakým civilistům jakoby odříznutý. Ne úplně, ale aby prostě jsme byli samostatní. Aby jsme se mohli o ně starat. Pečovat tak nějak, aby to šlo vidět, že ty lidi mají nějaký zájem, nějakou snahu, aby ten byt byl v čistotě, když už teda budou vypuštěný, samostatně žít, aby věděli, co je má čekat. Je to příprava jakoby do budoucna pro ně.